Já vám přeju krásný dobrý den. Jmenuji se Marcela Rozehnalová a 17 let pracuji s dětmi a s dospívajícími a učím je znát hodnotu svého života, svojí lásky a svojí sexuality. Krom toho pořádám odborné semináře pro učitele, vychovatele, metodiky prevence a sociální pracovníky a jako lektorka školy lásky v rodině pořádám programy pro manželské páry a pro rodiče. Jak jste si asi všimli, tak sedím u klavíru. Není to náhoda. Klavír je totiž můj nesplněný sen z dětství. Ale konec nesplněným snům. Žijeme ve velice významné době, kdy se naše sny mohou stát pravdou. Kdy můžeme vytvářet svět, ve kterém nám bude dobře, ve kterém se budeme cítit milováni, přijati, svobodní a v bezpečí. Ale nestane se to, dokud nezvedneme zadek z židle. A proto jsem se také rozhodla, že vytvořím své vlastní webové stránky, na kterých se s vámi chci podělit o veškeré bohatství, které jsem získala v posledních 25 letech, o všechny své zkušenosti a o všechno dobré, co mě potkalo a potkává. Pomohu vám najít váš původní potenciál, vaši skutečnou hodnotu. Pomohu vám vytvářet harmonické vztahy, dobré vztahy v rodině, ve kterých se budete cítit dobře a budete moci svobodně dýchat. A pomohu vám najít cestu k tomu, abyste byli v souladu s vyššími mravními principy a se zákony celého vesmíru. Moc se těším, že se budeme potkávat, mám vás ráda a přeji vám hodně a hodně radosti, protože radost je smyslem života.